blúdia mečka, tu bude něco dobrýho. Promiňte, že jsem takhle červený, ale to jsem se barvil. Bude to čechno a ne, ne tak čechno. Dej tam vybrání jedno. Až budeme natáčet u mého kamaráda, bude natáčet, až jsem youtuber. To se všechny ptáte. Dám jiný požrav. Třeba vítejte? Ne, to ne. Nebo hadiči? Ne. Tak mi to napište, jaký mám říkat. Dobré. Něco. Mně se líbí. Vítejte, dobrodia. Já jsem Hamřík. Já si to dám prostě, jo? A dole kandendáč. Teď jste neviděli TEAčko všechny díly, tak to máte nahoře. Tam. Že? Tam, myslím. Myslím. Takže, myslím, že se to tam objevím, nebo ne. Takže máme to. A ještě, že ničo prostě ničo. No i čo? A já hlička potřebuju takého extrémního kluka, já to nemám, ale Vojtiška, to je Vojta, Vojtiček, a to bude věžení Vojta také. Proč myslím, že tam bude Wi-Fi, nebo ne? Když tam nebude Wi-Fi, tak promiňte, že tam nebudu natáčet. Jo. A do to je všechno. No, myslím, že to je všechno, nebo ne. Ale tak máte to dole popičky videa. Tohle. Jo. Tohle je úkol. Mám to dále. Teď si to budete moc nocit. Bude tady ten tohle, tohle. A to bude tady tohle, jo? Když obehráte, tak si něco tady kupte, jo? Koukejte. A je to uklama, jo? Mě to uklama. A prostě se máte rožku nebo pláčinku nebo čase. A takhle to bude vypadat, jo? Nevím, kdy se moje mamka vzala. Už to chápal. A no, koukejte, takhle je ten obrázek, jo? Doufám, že to budete vidět. A i tohle tady bude, jo? To už se musím naučit, tak zatím čuč!